Uvědomuješ si, že my jsme byli na rádi. Na to se vysel, já vím, kde jsem, do piči, zajď ty olefa. Ty víš, hovno, protože ti říkám, že jsme byli na té regentu štáce. Proč to nezastavíš? Protože zastavím, to je pro taxi. No to je jedno. No, čum, vole, jo, teď ti to přesně ukážu, úplně jednoduše, ty vole. Uvědomuješ si, že tady ta, po který jsme jeli, to není žádná Šárenštáse, že Šárenštáse je tamhle. No, takže jsem jel dobře. Nejel, protože tam už jedeš do píči a my musíme zpátky, vole, podívej, kam my musíme. My musíme dostat se sem, na Bayernstraße, vole, to je ta R4, vole, a jedeš sem, vole, chápeš to? A to... We so sophisticated, kill a rapper, try and spit at me, that's suicide. Gambino forever and royalty is do or die.